Tak Marku, dneska povedený zápas pro vaši lajnu, tak jak bys to ty zhodnotil? Tak vyhrálo se, to je asi největší pozitivum. Po těžkém finále, těžké cestě a celkově takové únavě, která prostě byla a bude, protože nás čeká těžký týden, důležité 3 body. A myslím si, že zápas pod kontrolou. Obrany je docela v pohodě a do útoku jsme tam zase nechali několik gólů. Překvapil něčím Liberec, nebo to zase bylo fyzicky náročné utkání jako vždycky? Ani bych neřekl, nemělo to moc tempo ten zápas. Minulý rok s Libercem jsme tady prohráli dokonce. Bylo to víc obojované, dneska to bylo takové vlažné. Super, díky. Díky. Tak Pavle, po náročném finále poháru, teďka těžký zápas s Libercem, neděle večer, šla cítit unava, nebo jak bys to ty hodnotil? Tak já vím, že ten zápas měl hodně takových aspektů v sobě. Jednak se nám trošku rozpadla sestava, takže nějaká sehranost, lehkost tam určitě dneska chyběla. Zároveň Liberec asi předpokládám, že chtěl do body, bojuje o playoff, takže tomu uspůsobil hru. Ten zápas nebyl úplně v tempu, Liberec stál hluboko v bloku, my jsme dobývali. A samozřejmě kontrast. No, porovnání, co se týká jako nějaké tíhy toho zápasu s tou Spartou, tam šlo hodně, tam se kluci zkoncentrovali. Dneska takové zase minely spíš nekoncentrovanosti. Na druhou stranu v prvním kole jsme s Libercem bojovali do posledních minut, tam jsme tady s nima ztratili. Takže těžký soupeř, fyzicky hrající soupeř a myslím si, že jsme ten zápas i výsledkově, i řekněme herně, tak vždycky zvládli celkem v pohodě, pod kontrolou. Byť tam byly nějaké okna do obrany, ale zároveň jsme je neproměnili, velké množství šancí. Golman dneska opět zachytal proti nám, takže asi s výsledkem můžeme být spokojeni s hrou částečně. Mm-hmm. Bylo vyčerpávající, já nemám dalších otázek, díky. Prosím. Tak trenér hostí Petr Salát. Petře, jak ty hodnotíš ten zápas? Už tady bylo zmiňováno, že loni jste zvládli Vítkovice tady obrat, tak jeli jste třeba dneska tady s tím, že prostě chcete nějaký ten bodík urvat, ukradnout? A tak byli jsme zvláštní tým, kdyby do každého zápasu jsme nešli s tím, že ho chceme vyhrát. Samozřejmě soupeř kvalitativně byl lepší. Mučil nás občas v té obranné fázi dlouhým zámkem, ale myslím, že jsme ten zápas docela zvládali. Problém bylo to, že jsme nebyli schopni střelit nějakou branku navíc. Super, takže odnášíte si z toho zápasu spíše pozitivní nevím, dopad nebo... Jsou to takový smíšený pocity. Obraná fáze relativně dobrá, tam na konci nějaký drobný chybky, kdy nám hráč v nějakém klubku obležení je schopný prostě dát branku, to jako určitě dobrý není, ale dopředu nám prostě nějaký branky chyběly. Super, díky a šťastnou cestu. Já taky, díky. Tak, nejlepší hráč hostí Tomáš Blesk. Tomáši, trenér Salát říkal, že má z toho utkání smíšené pocity, že dozadu dobrý, do útoku horší, tak jak jsi to viděl ty? No, já si myslím, že určitě to bylo zlepšení oproti minulýmu víkendu, když jsme hráli s Bohemianem a Schodovem. Samozřejmě dali jsme 2 góly a s těma proti Vítkovicím nemůžeme se uspět, takže musíme to zlepšovat do předkola. Jeli jste tady s tím, protože jste tady loni uspěli. I trenér Bruce říkal, že jste je potrápili vlastně na začátku letošního ročníku, že by se tady ten nějaký bodík dneska urvat dal, který by vám pomohl v boji o to playoff? No určitě, chtěli jsme tady uhrát aspoň minimálně bod, nepodařilo se, ale jak říkám, s tím výsledkem jakoby nemůžeme být spokojený, ale ta hra byla dobrá. Super, díky a šťastnou cestu. Děkuju.